máme auto. Koukni! Takže vás vítám u videa. Jedeme do Liberce, jo, na wellness. A teďka máme aktuálně namířeno z Myčky, protože Paťa chce umýt auto. Tak máme pak namířeno do Ikvelandie. A já tam nechci být vidět. No ale už seš. No a pak mám ještě v plánu zoo, ale počasí není úplně hezký a já jdu umýt auto. Potom, co jsem byl nucen vyčistit houpou auto. Musí to být čistý. No, takže tak se budu hlásit z auta, takže se pak uvidíme a se zatím mějte. Po pražském Mordoru tady v Praze, záspí a všechno možné, jsme v tunelu a frčíme. A víš, v jakém tunelu? Nevím, asi ty tunely tady moc neznám. Bubenecký tunel. To je ten dlouhý. Mohl pamatovat. A to je ten dlouhý? Ano. No. Ty jsi mohl pamatovat, víš, ale ty jsi prd Pražák. Tak já bych to ještě oznámil úplně celý od znova, protože u té Myčky jsem to řekl jenom krátce. Tak určitě. S Paťou máme zájezd, jo, máme konečně na týden dovolenou. Ne. Od všeho možného máme klid. Nechci. Na 3 dny jedeme do Liberce, moc mordorský jako město, ale jedeme tam do Babylonu, do wellnessu, potřebujeme to. A teďka máme namířeno do té Ikvelandie, jak jsem říkal předtím. Nikdy jsem tam nebyl a těším se tam, jako. A měli jsme tam být, dámy a pánové, 8 hodin. A víte, kdy tam máme být? 10:50. Bo jsme si přispali. Proč mi blikla navigace? Moje blbá. Jak ty? Au! No a do zoo možná půjdeme asi. Jsem se díval, že včera jsem se díval, že má být zítra 8, no, nevím, nějak takhle. Já mám jednu opici vedle sebe. A pak ještě v plánu Dino Park. Takže je toho dost. Určitě půjdeme do nějakých obchodáků se jenom podívat. Jo, jako co tam je za obchodní centrum nebo tak. Já jsem tam nikdy nebyl v Liberci. Nemáš o co přijít. Takže něco jako Ústecký kraj. No. Mně se moc Liberec nelíbí. A mě tam lidi neumějí vůbec říct. Neumí, no. Tam nebyl. Jako celkově neumí, jako to si říkal, ani jako tady v Praze, jak jezdí, tak taky jako... Ne, na Pražáky si zvykl. No tak to jsem si zvykl, jako... Brňáku. To jsem si na Pražáky jako zvykl, ale uvidíme v Liberci, tak oni neděkujou a nic, ne? Jenom jedou. Jenom jedou. Ale Brňák.
má bábu. No, nejlepší, uděláme reklamu Red Bull. Nejlepší Red Bull a Paťa má ten modrý, ten Sea Blue Edition, nebo něco takového. Juneberry. Já už vidím světlo na konci tunelu, no takže až budeme někde poblíž prostě Liberce, tak... Nebudeme poblíž, to se ještě mluvíš tak 3krát. Tak se ještě... Neumím mluvit, to je klasika. Kde to natahuješ furt do kolečka, já nevím, prostě ty to nedokážeš říct rychle, nedokážeš. Ty věc, která prostě má mít minutu, tak uděláš na 3 minuty, protože se vždycky od toho odtahuješ a to... Nesnad. Tak za půl hoďky jsme v Mordoru, v Liberci. Zatím jako jsme měli zajímavou tu jízdu po dálnici. Ale jako jinak jsme to přežili. Je kamion. To je dodávka. Až na jednoho motorkáře. To byla sranda. Myš? Jo, a policajt ho chtěl plesknout normálně. No, takže tak. Já vždycky tady koukám tady na to. Už tady přepíná pitničky. No, takže se těšíme do Ikváčů. Ikvélandie. Jaký máš pocity? Jo, ještě jsem zapomněl říct, že Paťa opravil střechu. Pendlíky. Originální a rychlý. A v noci to svítí. No, tak trošku. Tak se uvidíme v Ikvélandii. Jsme tu! A jako prší. Hotel Babylon. A teď jdeme do Ikvélandie. Tady jsme měli bourat. Jo, málem, no. Paťa jel a týpek ho chtěl narazit. Paní nám moc nedala přednost. Jo, takže my jdeme do Ikvélandie a uvidíme, se tam může pršet. Tak jsme v Dino Parku, protože Ikvélandia byla zavřená. Jo, řekni, že byla Ikvélandia zavřená. Byla zavřená, protože tady někdo si to nezjistil. Není pravda. Sežilej text. Tebe sežere. Tebe sežilej. No neboj se, to začne dělat. To je blázen, opravdu. Smilodon. Koukej.
Na mě se nelekne. To je hnusný. Ty debil! To je hnusný. Jo, tak běž rychlejc. Tiči, ale neutíkej. To jsi ty. Nejsem. Jsou lidé predátoři? Já. Co to německy má? Řekni, jak se bojíš do videa. Nebojím se. On se lekl mamuta, prosím vás, ano. Jestli opíká jídlo. Co to je? To bude náročný. No. Nemá. Občas utíct. No. Jako schody, to je naše, no. Pač já vždycky takhle už nemůžu. Kecko. Ale jak to koně pruských jeskyní tohle. Jo, no. Za mých mladých let jsou vydržel víc. Aha. Ale o 23 už je věk. Adelo Basileus. Koukej na něj. Jú, koukej, takový malinký triceratops. Fuj, tak ten je hnusný. Archaopteryx. To je velká slepice. No a tady ten? Jsem já. Ty tě ucejme. Tak tady ten je úplně velký, jako. Je to děsivý, že? Jo. Ježišimarja, třeba jako natáčím, nevadí ti to? Ani ne. Nechci. Proč? Tady je to prales. Na to říká voda fouká tam všechno. Ne, tam nechci.
Aha. Kdo si hraje, nezlobí. Koukni na mě. Trošku smrdí, ne? Aha, výhoda malých lidí. T-Rex. Už. Je ošklivý, jak
Stůj. Mě nečeká. Řekni, kam jdeme. Konečně jsem ve své. Jo. Jdeme na wellness. Župan hodně M-ko. Vitalos bar. Hodně M-ko. A Paťa má XL-ko. Tak. Lepší mít navíc, než mít. Pardon, jsem to musel vypnout, protože tam byl pán. Jsme ve výtahu. Děláme propagaci. Nemám prstinky. Jdeme tam. Aha, druhá strana. Jsme dostali prostě a to. Ježíšmarja, řekl ti někdo, že nesmí se vážit s pantoflama. A divíš se. Počkej. Dámy a pánové, já mám 60 kg. Se tady vážíme. No nic, jdeme to tady prozkoumat, jak to tady vypadá. Jo. Nějak takhle. Tady nikdo není. My si jdeme užívat bazén. Co jsi říkal? To zamítnutí výhled, to všechno bylo dobře značený. Tohle to zamítnutí výhled nebylo. Jsme se trošku ztratili, protože je to tady strašně velký, že? Tady? Ne. I když možná... Někoho? No. Dívejte se, jo? Tolik info. Prostě. Počkej, tady jsou ručičky. Aquashop, Aquapark. Tak jsme byli v aquaparku a nic moc. Pro děti. Jo, byli jsme na wellnessu ještě a bylo to tak super, že jsme unavili. Kdybych měl nějaký problém. Já chci